Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Internet nám velmi usnadnil život. Stačí, když do vyhledávače napíšete, co hledáte, a za pár vteřin to skutečně najdete. A to je nemyslím informace, ale i dovolenou, cestu k určenému místu, zábavu, zboží, kontakt na lidi, se kterými se chcete spojit a mnoho dalšího. Dnes je na internetu polovina celé světové populace, tedy 3 miliardy 500 milionů lidí. A jak víme, každý člověk je jiný a každý tak pravidelně navštěvuje vždy jiné webové stránky. Některé weby jsou však tak populární, že je navštěvují skoro všichni. Podívejme se proto na 5 nejpopulárnějších. Čerpal jsem žebříčku nejnavštěvovanějších webů od cestérského projektu Amazonu Alexa Internet, který pravidelně sestavuje statistiky o návštěvnosti webových stránek. Odkaz na stránku máte v popisku videa. Páté místo, Wikipedie. A začneme snad naší největší encyklopedii na celém světě, ze které čerpáme, když třeba scháníme nějaké informace, například na referát, na úkol do školy, na podklad videa, nebo prostě si něco dozvědět, to co třeba nevíme. A nebo třeba jako tahák na testy, že? Za tuto nekonečnou encyklopedii můžeme vděčit Jimu Walesovi a Larrymu Sangerovi, kteří založili 15. ledna 2001. Stránky spravuje nadace Wikimedia, která spravuje i projekty jako Wikislovník, Wikicitáty, Wikimedia Commons, Wikisprávy a další. Wikipedie je mnohojazyčnou internetovou encyklopedií. V lednu 2019 měla 303 jazykových verzí. Nejrozšířenější verze je anglická, která měla v lednu 2019 5 779 782 článků a tvoří 11,7% celkového počtu článků Wikipedie. Česká verze je 27. nejrozšířenější. V lednu 2019 obsahovala 419 000 článků, tedy 0,85% všech článků Wikipedie. Na Wikipedii může kdokoliv, kdekoliv na celém světě podávat a upravovat obsah na webu, ale musí podat věrohodný odkaz nebo zdroj, odkud čerpal. Na jednu stranu je to skvělý způsob pro tvorbu a doplňování encyklopedických informací. Na druhou stranu to někteří zneužívají a píší nepravdivé nebo pošpiňující informace v daném článku. To je i důvod, proč někteří Wikipedii kritizují za neúplnou pravdivost informací. Takže si radši někdy ověřte, co na Wikipedii najdete. A také musím zmínit, že 21. března 2019 byly některé jazykové verze Wikipedie vypnuty na protest proti návrhu Evropské unie o autorském právu. Více informací budete mít ve videu, které vám vyskočí v kartě nahoře. Čtvrté místo, Baidu. Baidu je takový čínský Google. Je to totiž vyhledávač a technologická společnost v Číně, která se zaměřuje na internetové služby a umělou inteligenci. Kromě vyhledávače také nabízí vlastní mapy, internetovou encyklopedii, webmail, cloudové uložiště, zkrátka všechno, co nabízí Google. Číňané jsou zkrátka mistři v kopírování. Podívejte se sami. Baidu byla založena roku 2000 Robinem Li a Ericem Xu. Je největším vyhledávačem v Číně, jelikož Google je u nich částečně zablokovaný a drží skoro 80% podílu na trhu v Číně. Celkový příjem společnosti v roce 2018 byl 102,277 miliard čínských juanů, tedy 306,831 miliard korun českých. Třetí místo, Facebook. Facebook asi není třeba představovat, jelikož jste na ně možná přihlášeni. A pokud ne vy, tak možná vaši kamarádi, rodiče, prarodiče, nebo vaše zlatá rybička z akvárka. A není se čemu divit. Jedná se o jednu z největších sociálních sítí na světě. Ve zkratce na ní můžete sdílet fotky, videa, odkazy a udržovat si přátelství s dalšími lidmi. Facebook založili 4. února 2004 bývalí studenti Harvardovy univerzity Mark Zuckerberg, Eduardo Saverin, Dustin Moskovic a Chris Hedges.
Stal se brzy velmi populárním a počet aktivních závisláků, uživatelů, rychle narůstal. Zde máte graf, kolik v daném roce Facebook používal lidí. V současnosti je to něco přes 2,3 miliardy lidí. Nejvíce jich pochází z Asie a Tichomoří, celkem 947 milionů uživatelů. Dnes také funguje v 73 jazycích. Hlavní sídlo Facebooku je v Menlo Park v Kalifornii. Koupil si i další sociální sítě, jako třeba Instagram, WhatsApp, Oculus nebo GrokStyle. Vytvořil však i vlastní aplikace, jako Messenger, Watch nebo Portál. Většina příjmů Facebooku tvoří reklamy, které cílí na dané uživatele. I díky tomu si vydělal v roce 2018 55,838 miliardy dolarů, což je, a teď se podržte, 1 bilion 984 miliard 974 milionů korun českých. Facebook je bohužel kritizován za mnoho věcí, ať už za závislost, psychický dopad na člověka, porušování autorských práv, podněcování k trestným činům, nebo za narušování soukromí a politickou manipulaci. Známý je například incident, když roku 2018 vyšlo najevo, že britská společnost Cambridge Analytica získala data zhruba 87 milionů uživatelů Facebooku a využívala do volebních kampaní v několika zemích, včetně Česka. Druhé místo, YouTube. Na YouTube jste teď všichni, co koukají na toto video. Tedy pokud se nekoukáte přes nějaký čínský videoserver, který se snaží porvat YouTube. Každopádně, ať už koukáte přes jakýkoliv videoserver, jedno mají společné, nahrávání a sdílení videí. Ale my se zaměříme na ten hlavní, na YouTube. Na jeho zrodu se podíleli Chad Hurley, Steve Chen a Javed Karim 14. února 2005. První video bylo publikováno 23. dubna téhož roku jedním ze zakladatelů Javedem Karim a byl to takový mini vlog s názvem Me at the Zoo. All right, so here we are, one of the elephants. Cool thing about these guys is that they have really, really, really long trunks, and that's cool. And that's pretty much all there is to say. Server původně sloužil na sdílení domácích videí, ale postupem času se objevily hudební videoklipy, videohry, filmy nebo úryvky z filmů a mnoho dalšího. V roku 2006 byl zakoupen Googlem za 1,65 miliardy dolarů, neboli za 37,95 miliard korun. A dnes funguje jako dceřiná společnost Googleu. YouTube má své sídlo v San Bruno v Kalifornii. Na YouTube je pravidelně každý měsíc víc než 1 miliarda uživatelů a každý den víc než 30 milionů. Server je dostupný v 77 jazycích. Za den se sdílí víc než 5 miliard videí a každou minutou je nahráno 300 hodin obsahu. A přiznejme si, většina z nich stojí vážně, ale vážně za nic. V tomto videu jsem vám chtěl... Počkej, proč jsem to vlastně točil? Nevím, mě nejde střílet! Dneska tady budeme na hřbitově přespávat. Jo, jsou různý přespávačky, IKEA, kámo Hornbach, ale to je slabý, víš? Ale Radku! Dalšímu pranku zanechte. Radku, otoč to, otoč to! No co? Víc už vám radši ukazovat nebudu. Ale na druhou stranu je tu spousta dobrých a kvalitních videí, které určitě stojí za vaši pozornost. To mi věřte. Existují i další verze YouTube, jako například YouTube Kids pro děti, YouTube Premium bez reklam, YouTube Music, něco jako Spotify, nebo YouTube TV, verze pro televize. První místo Google. Překvapení? Jestli ne, tak se vám nedivím. Google vyhledávač je asi tím nejznámějším vyhledávačem na celém světě. Pokud něco nevíte, strýček Google vám rychle vyhledá odpověď, anebo vám vyhodí stránky, které souvisí s tím, co hledáte. Google však není jen vyhledávač, ale i velká americká společnost. Začal však jako vědecký projekt dvou kluků ze Strangfordské univerzity, Larryho Page a Sergeje Brina,
které napadlo udělat lepší systém vyhledávání na internetu. Záhy se však ukázalo, že jejich systém vyhledávání, který vytvořili, je mnohem kvalitnější než tehdy dostupných vyhledávačů. A tak 4. září 1998 v garáži v Menlo Park v Kalifornii vznikla jedna z největších firem na světě – Google. A jen tak pro zajímavost, zmíněná garáž patřila dnešní ředitelce YouTube Susan Wojcicki. Společnost však není samostatná, jak by se mohlo zdát. Vlastní totiž holdingová společnost Alphabet Inc., kterou založili ti stejní lidé, co založili Google. Obě dvě společnosti mají sídlo v Mountain View v Kalifornii. Google vlastní i několik dceřiných společností, jako již zmíněný YouTube. Kromě vyhledávače nabízí mnoho dalších služeb. Vyjmenujme několik z nich. Google Chrome, webový prohlížeč, překladač Google, Gmail, e-mailová pošta, Google Plus, sociální síť, která už skončila, disk Google, cloudové uložiště, Google Mapy, Google Earth, virtuální globus, zprávy Google, nákupy Google, asistent Google, virtuální asistent, Google Ads, nástroj na reklamy a mnoho dalšího. Nesmíme také zapomenout, že vede vývoj mobilního operačního systému Android. A teď zkuste hádat, z čeho Google má nejvíce peněz. Máte na to 5 sekund. Ano, jsou to reklamy. Reklamy tvoří více než 90% všech příjmů Google. Zobrazuje například vedle výsledků vyhledávání ve svých aplikacích či stránkách. A stejně jako u Facebooku cílí na dané uživatele, jelikož o nich má hodně informací. Celkem si Google za rok 2018 vydělal 136,8 miliardy dolarů, což je, a teď se už podruhé podržte, 3 biliony 146 miliard 400 milionů korun. Za tolik peněz bychom splatili státní dluh v Česku a ještě by nám skoro 1,5 bilionu zbylo. Google však čelí i velké kritice, nečekaně. Důvodů je hned několik, jako třeba daňové úniky, porušování autorských práv, cenzura v některých zemích, třeba v Číně, a samozřejmě porušování soukromí, neboli sbírání a využívání dat od svých uživatelů. A také několikrát vypadl, že? I přes tyto věci je Google velmi oblíbený a populární a zatím to vypadá, že ho žádný vyhledávač či jiná webová stránka nepřekoná. Ale jak se říká, nic není nekonečné a tak ho někdy překoná třeba nějaký super vyhledávač, který bude daleko lepší než Google, jako to bylo před těma 20 lety, kdy Google vznikl. Tak tohle bylo 5 nejnaštěvanějších stránek, které jsou na internetu. Díky, že jste tohle video dokoukali až do konce a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!